My jsme se sešli u příležitosti první výroční konference holdingu BICZ. Je to pro nás opravdu významný den, protože se proměňujeme z nemovitostního holdingu ve finanční skupinu a k této příležitosti jsme pozvali zhruba 250 našich partnerů, spolupracovníků, zaměstnanců a společně hodnotíme rok 2023 a také samozřejmě plánujeme, co nás čeká v následujících letech.